dali. A zakamerujeme, já? Ahoj. Dnešní video bude spočívat v tom... představa versus realita. A bude to se spočívat vlastně v tom, že tam bude úplně všechno, že tam bude spaní, gymnastika, zábava, prostě úplně všechno. Tak jdeme na to. Zábava. Představa. Co můžu dělat? Ahoj, Emi, prosím tě, nechtěla bys jít třeba dneska do kina? Tak jo, tak můžeme jít, tak za 20 minut se sejdem? Tak jo, ahoj. To je super. Realita. Co se kam můžu dělat? Už vím, zavolám Emice. Ahoj, Emi, nemohla bys jít prosím ven? Třeba jakože třeba do kina. Aha, počkej. Gymnastika. Představa. Gymnastika, to je dobrý téma. Tak začneme třeba provazem. Můžu udělat třeba i... No, pro vás na vrcholu to nevím. No, stačí na vrcholu. Třeba uštěp. Jen je to dobrý. Co bych ještě tak mohla zvládnout? No, zestuje, ten je moc jednoduchý. No, možná se z ní i zvednu. Super. No a možná bych mohla zvládnout i rybičku, po ní asi teda nejsem. To snad je. A kobra. To byla nejlepší gymnastika, co jsem kdy přivedla. Realita. No tak asi jdu dělat provazem. Tak hodnou do... můžu dělat ještě? No mohla bych udělat nos. To byla ta nejmoře gymnastika, co jsem udělala, ježiš, já jsem blbá. Cestování. Představa. Tak, zbraní na bychně. Už jede? Realita. Ne, čau. To trkej, vohraj, vohraj. Tak už jedem. No, může být někdo. Usínání. Představa. Bych měla jít spát. O 5 minut později. Realita. To už je tolik, no tak bych už měla jít spát. O 5 minut později. Musím se zase probudit. Koukání na televizi. Představa. Tak se dá i v televizi. Je, oni dávají můj oblíbený pořad, tak to se bude koukat. Realita. To je nuda. Měla bych se koukala na telku. Už je zase ta reklama. Ach jo. Haló. Takže my se budeme loučit. Myslím, že se uvidíme u dalšího videa, nějaký typ lidí, nebo představa realita. Dejte like, odběr, hezký koment. No a já to nebudu zdržovat a čau.